kdo chce, ovce, moje ovce, nech vás pase, kdo chce, já vás pak nebudu, ráč mu sice půjdu. Ale co, mám někam stejně guzice nepustí, tak radši to vybudu s mojima ovečkama, než bych měl doma škrábat zemňáky. Ovečky,
toho? Zalata. Máš super. A je to domů? Já to si jdeme celý dopůjde. Nevím. Ale už dlouho.
hrozně ráda viděla. Měla přijet jako tři letej kluk do Prahy studovat. Já už byla pěkná babka, ale babka, že jsem byla prostě v letech. Mě ho přidělili na zácvik, jo? Jo, už jsem tě viděla, jak se tam chystaju. A ten hnědoochý a tmavovlasý vypadá dost dobře a mě se zazlíbí. A víš co, neřekli mi to, protože bys to zase všetkým vykecala. Jaka, objaši mě.